Zdravím vás, dámy a pánové, já jsem Oli a vítám vás u nového videa. Naše vojska budou brzy připravena vyrazit, i když stále téměř nic nevíme o té podivné zemi, kam uprchl Illidan. Té zemi se říká Lordaeron, Majo. Je domovem aliance, která nám pomohla v bitvě u hory Hadjal. Vyprávěl jsem o tom, že jejich království, lidí i elfů, pohlcovala pohroma nemrtvých. Musím vás na čas opustit. Vstoupím do lesu a pokusím se promluvit se samotnou zemí. Zatímco budeš pryč, vyrazíme a zkusíme sledovat Illidanovu stopu. Očekávám, že se obě dvě budete věnovat svému úkolu. Osobní rozbroje můžete odložit do doby, než najdeme mého bratra. Samozřejmě, Shando. Raději bychom měli vyrazit. Tohle byl tábor aliance. K útoku muselo dojít nedávno. Cizinci, milorde. Nevypadají jako nemrtví, ale... Ishnuala, Night Elves. I am Prince Kael'thas. I must admit, I'm surprised to see your kind here. But whatever your business, I fear you will find only death and shadow in this cursed land. Ishnudaldieb, Kael'thasi. Jsem Maiev Shadowsong a tohle je Tyrande Whisperwind. Jsem na stopě mocného démona, který nedávno povstal. Curious. I don't know about any demon, but something's riled the undead based at Dalaran. They've been hounding us day and night. We were about to abandon this post and seek refuge on the other side of the river Aravas. Pak bychom ti mohli nabídnout svoji pomoc, mladý Kelly. Počkat! Na to nemáme čas. Možná, až budou tví lidé v bezpečí, pomůžeš nám v honu na démona, ne? Bude mi ctí, milady. OK. Takže tady máme nový úkol. A máme tady pomoct Kelimu dovést jeho lidi vlastně semhle přes most. A každopádně je tady teda zase nějaký bonusový úsek, řekněme, že tady doplnili nějaký dubbing, nebo respektive dialog, což je fajné samozřejmě, což je skutečně fajné. Naši horští obřezy s těmi odpornými zrůdami hravě poradí. Jednoznačně. Jejich kamená kůže je proti těm neohravaným útokům prakticky netečná. Tady mrháme časem, Tyrande. Měli bychom jít hledat Illidana. Tito lidé potřebují naší pomoc, Maje. Jej. Jejich bratři nám pomohli proti legii. Jsou jinak vybavený teďka. My teď máme tu čest jim to oplatit. Nelze čekat dál. Boh mě volá. No, tak hej, to blbneš. Zastrážce. Jsem zvýhnutá. Šal Teradas. Oni to tu bombardujou. Až Retor Amal. Do boje. Ztrácíme zbytečně čas. Hej. Mají na nás pataku, ty. Někdo ohrožuje divočinu? Jak pohodně žádá. Za Elune. Další mana. Zraňte karavanu za každou cenu. Ty karavana je úplně v klidu, jako. Já. Všechno tady odhřeme my. Elfský lid? No, elf jako elf v podstatě, ale jako. Pohýlujete nás? A oni nás pohýlujou. Dobré vědět. Tábor žoldáků. Jo. Mohli bychom jich pár najmout, aby nám pomohli. Budeme však muset vybrat některou z našich tajných skrýší se zlatem, abychom jim zaplatili. Vy máte schované zlato? Vedeme válku, v níž prohráváme, milady. Nemrtví se sem stahují každý den. Musíme své jmění skrývat a zároveň je mít po ruce. Po celé divočině jsou roztroušeny naše skrýše. Pak je musíme najít. Vyřešeno. Já mám rozbrusit ten klac, kdy on spí. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Co děláš? Jdi na něj. Na pupkouna. Jsem myslel, že zdrhne pupkoun. Už nelze čekat dál.
Oh. Tady Kel zakopal zlato. A nevím, jestli bylo zakopaný, že bylo v trubách, ale dobře. Budeme tvrdit, že bylo zakopaný. Konec se blíží. Zlo bude potrestáno. Nemrtví se vrátili, braňte karavanu! Takže si musíš nám poradit ze sami, ne? Konec se blíží. Kněze chci určitě. Zlato. No, tak... Máme kněze, takže pohodka. Koho mám zabít? Koho mám zabít? Keď budeš dělat tohle a keď budeš dělat tohle. Čuta. Musíme si pospíšit. Je čas. Čau. Hej, kde máte stromy? Tak jde na ně. Jdeme na tohleto. O, ty bohnivý kule. Potřebujeme, tady si vem, prosím, ten stromeček. S tím to bude snáže. Řekněme, jdu ze snáže. Jo, jsme ve městě, pohoda. Jaký je loot pro mě? Tady nic. OK, můžeme si jít dál v pítku. Není důvod se zdržovat. Už nelze čekat dál. Tím předpokládám nějaký útok, ale... Doplníme zásoby. Bohužel mi zůstal už jen pár bojovníků. Pohroma nás v posledních několika měsících tvrdě zasáhla. Okay. Kelly, kde jsou tví bratři vysocí elfové? Co pak oni nebojují s nemrtvými jako ty? The Scourge devoured our ancient homeland of Quel'Thalas. The once proud bloodline of my people is nearly spent. The few of us that remain now call ourselves Blood Elves, in homage to our murdered people. Je mi líto tých lidí, Kelly. Nesmíš však dopustit, aby hněv a zoufalství zachvátili tvé srdce. Stále máš šanci vést svůj lid vstříc lepším zítřkům. OK. Další poklad Aliance. Vezmeme ho a pryč odsud. Inventář je plný. Konec se blíží. Ztrácíme zbytečně čas. Zbytek oživení mrtvých. Nemrtví se vrátili, braňte karavanu! Bohyně volá, jak bohyně žádá. Je Libo Seger. Ašretor Amal. Endulireta. Zakalimdor. Naslouchám Elmí hlasu. Čeká nás pohled. Je čas. No, každopádně, abych doplnil teda samozřejmě to, co říkal Kelly, tak... tak jeho lid byl téměř vyhlazen. A už si neříkají vysocí elfové, leč krvaví elfové. Chybí zlato. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. Nemůj dát jim krumpáčem ten kobol. Musíme si pospíšit. Ztrácíme zbytečně čas. Zařídím se podle tebe. Čeká nás lov. Je čas. Konec se blíží. Čau. Opičáci. A tady truhla, by the way. Naši bojovníci zaútočili na nepřítele. No, chránit labu. Nebudu skánět tady truhlice jak nějaký truhlík. Tyhle, tohleto iluze vydrží fakt dlouho. Fascinující. Je něco? No. Není se ní, ale jděte sem klidně. S nima, tam se nedoběhneš, no. Musíme si pospíšit. Tam asi nedoběhneš. Už nelze čekat dál. Paně, tady další vesnička. Zlo bude potrestáno. A tady další zlatý poklad, tak já bych ty zlatý poklady rád dodělal.
Jo, tady je nějaký rozcestí, že jsme musí moc vybrat. Potrestáno. Předpokládám, nebo nevím, jak to bude, ale už jsme tady, jak se to rozvíme. Octli jsme se na křižovatce, přátelé. K našemu cíli vede zkratka, jenže ta prochází nebezpečně blízko bašty nemrtvých. Druhá cesta je bezpečnější, avšak potrvá déle, než překročíme řeku. Ať tak či tak, nebezpečné budou obě cesty. Vybírejme rychle a vydejme se na cestu. Jdeme right. Ztrácíme nebezpečnější cesta, leč rychlejší. Konec se blíží. Sympatičtí, těžší. To je jedna z posledních našich držav na tomto břehu řeky. Odpočineme si zde a shromáždíme posily. Ježiš, pan chudák kobolt je vepředu. Jsme dostali strašnou bídu. Jak ho tam nechávám tu karavanu? Hrozně pozadu, ale já si myslím, že karavana je do sklidu. To si poradí. Všechny ten hlavní jako tlak, který tady je. Uspějeme. Tak chytám já, takže to je v pítku. Musíme si pospíšit. Už ne. Další zahrabané zlato, to nám dost pomůže. Lekvar obnovuje mi úplně k ničemu. A si myslím, že nepotřebuji ani jako další lidi teda, když na to přijde, protože jak už... A takhle, počkej. Spravedlnosti bude učiněno zadost. Jatka mohou zahraná slov. Okej, mám jakýho Yetiho. Zlo bude potrestáno. Naslouchám Elmíně hlasu. To je bašta, o které jsem hovořil. Okej. Okay. Nemělo to být nebezpečně blízko? Ono je to přímo krz? Je tak divně žlutý, ten opar mě tady fakt vytáčí, to já vůbec nic nevidím. Level up? Ok, nice. Vyřešil jsem. Učte to, prosím, ať se nám tady nespawnuje další pepcí. Eubr, děláte něco? Můžu si healnout to? Ok, kde je kamenný troll healnout, jestli pořádku. Není to tak, že imunní vůči léčení? Střípe jakým medvědem? Kudy jde tohle? To byla rychlovka. Co kdyby tady ta base vůbec nebyla, jakože to bylo tak easy. Ty ohnivý gule jsou docela jako efektní. Říkám nic? Okej, okay. Jsme asi v pohodě, ne? Můžeme jít se. To mi zdá. Musíme si pospíšit. Jako mám teďka těch jednotek hrozně moc. Se to fakt blbě ovládá. Ale mimo si nic neudělám. Nebudu se asi stěžovat. Aj, pohyb. Ejmem se, nevidím tady nikde nemrtváky. Můžeme do basecamp. Nebo respektive tamhle do té vesnice. Ty pepící než přijedu, jak to bude chvíli trvat. Chceme podívat na tu stranu. Co bychom tady třeba jako našli? To by zajímalo co? Konec se blíží. Nemrtví se vrátili, braňte karavanu! Běžte pomoct. To je tady teda. Je zatím nic. Už nelze čekat dál. Co je tady konec nahoře? Se blíží. V lovu. Čau. Lodi. Ty chrání karavanu. Nízky. To je něco? Jsou samý předměty jako na použití, což mě teda neláká. Zlo bude potrestáno. V lovu uspějeme. Taky? Už nelze čekat dál. Hřbitov? Jo, tam bychom šli, kdybychom šli tudy, jasně. Konec se blíží. Ok, asi tady už nebudu nic vymýšlet, tady nějaká bejska taky jakoby, nebo něco takového, ale... Žádný drama se nekoná. Ztrácíme zbytečně čas. Je čas.
Zlo bude potrestáno. Už nelze čekat dál. Je čas. Nem, ať se tady můžeme... Konec se blíží. Hoc. Ty karavana nehybe, ale jako... Nevím, co mám udělat teďka, jako... Jsem lehce dezorientovaný. Spravedlnosti bude učiněno Halo? Zadost. Pohyb? Karavana je napadena. To bylo zajímavé. Jak bohyně žádá. Musíme a budeme? Si pospíšit. No. Nebo co se bude dít? V lovu Halo? Uspějeme. Lidi. Někdo ohrožuje divočinu? Chci podívat sem. Budiš. Já už jdou. Ztrácíme zbytečně čas. Už jdou. Už se hejbu pepící. Spravedlnosti bude učiněno Finally. Zadost. Vesnice Pyrewood. Zde protéká řeka Arevas. Nevím, ale mám takový divný pocit. Ano. Nejspíš bychom měli dát karavanu do pohybu. Čert, číhají tu na nás. Chraňte karavanu za každou cenu. Dobře, no ale... Jako čekali na nás, ale... Jich nepočítaně. No, já bych je spočítal a v pohodě asi. Elfové prej neumí počítat moc. Jenom na prstech jedné ruky. A ještě si myslí, že mají 4 prsty, takže... Jsou na to trošku blbě. Možná 2 sekery. Ty má to dali. Stejně jako to máš tý. Pohoda je hoda, ne? Zahnali jsme je na ústup, ale blíží se druhá vlna. Nemáme čas, karavana už další úder nevydrží. Kelly, dostaň karavanu přes řeku. Zůstanu za tebou a budu držet most. To je od tebe šlechetné, kněžko, ale tak nezměrné síle se nemůžeš postavit. Bohyně je mým štítem, strážkyně. Elune mi propůjčí sílu. Že je držet zpátky. Musíme si pospíšit, abychom ji zachránili. Ten proud jí zanese přímo do srdce krajiny nemrtvých. Ne, Kelly. Tyrande je voják. Je si vědoma rizika, jaké podstupuje. Nás teď čeká důležitější úkol a čas se krátí. Tvůj lid je nyní v bezpečí. Teď je řada na tobě, abys dodržel svoji polovinu dohody a pomohl mi s hledáním démona. Tak jo, dámy a pánové, a teď budeme hledat démona evidentně. Nicméně to budeme dělat až v dalším díle. Takže já vám moc děkuju, že jste dnešní díl dokoukali až sem, pakliže se vám líbil, budu moc rád za like, odběr a nějaký pěkný komentář. No a brzy na viděnou u dalšího videa.